V minulém díle se nám Google Pro, no, nemohli jsme se dostat dále. Okay. Okay. My jsme se tady s ním stakli. Takže jsem restartoval hru a ukončil jsem video. Já vás zdravím, já jsem Zendy, natáčím tady pro vás Subnautiku celou sérii a dneska bychom se už mohli dostat k mořskému císaři a získat tutoriál nebo prostě návod na to, jak získat enzym pro vylíhnutí jejich děcek. Ten tady samozřejmě na druhém monitoru už mám, ten enzym, jak se kraftí. Máme 3 kitky a budeme potřebovat ještě další 2. Budeme potřebovat ještě další 2, nevím který přesně. Budeme potřebovat ještě 2, z toho jedna je kousek houby a druhá je mořská koruna. Mořskou korunu si budu muset vyhledat a kousek houby vím, kde přesně najdeme. Takže zatím jsme docela popí. Máme, jo. Já se teda napiju, než začnu hrát, protože já tady při téhle sérii, já jsem do Subnautiky byl už vždycky zažraný. A já bohužel nedodržu pitný režim, takže se napijeme. A, ok. Tak my jsme si uložili hru tady. Dobrý, tak tady si vytěžíme tu jontovou krychli velkou. Tak, jsme dotěžili. Tady můžu rovnou teda dát, tady to můžu rovnou voskenovat, já to voskenu všechno zase, jo. Jo, já jsem zapomněl. Tak jo, to rychle tady hodíme. Tak, portál. Ok, tady se vlastně dostaneme ne. Tak tady se dostaneme až dolů. Tady to takhle tady to nemůžeme takhle brát úplně. Tady bereme krychličku. Tady dáme poslední fialovou desku. Tak. Tak tady se dostaneme, tady to teda oskenujeme. Tady získáme první věc. Tady tu věc já teďka dělám urychleně, protože prostě v minulém díle jsme už tady byli, takže co bych vám tady víc k tomu říkal. Tak, užití energetických článků. Si děláš prdel, ne? Dobrý, tak. To zapínáme znova. Potom je tu portál, do kterého nepůjdeme, do něj jsme právě nešli. A tady bude do fialový tablet, otevře místnost s velkým žlutýma datama, kde je právě že Ion Power data, lepší baterie. Potom nadále, až budeme vycházet z té jeskyně, kde byla tato základna, tak půjdeme odtud mírně vlevo na SV. Půjdeme pořád rovně, dokud nenajdeme díru jako kráva. Až spadneme do téhle této velké díry, tak někde na jedné zdi bude díra, do ní se vydáme, ok. Takže musíme jít prostě jenom rovně a furt držet dvojité V. Takže nesmíme ani skákat, nesmíme nic, prostě musíme jít jenom takhle rovně jak NPCčka, dobrý. Takže já zase musím tady tudy ven, až tady vylezeme ven. Tak tady budeme padat dolů, tamhle do těch jeskyní. Pro nahlášení chyb a poskytnutí zpětné reakce stiskněte F8. Ha, tak tady vyskočíme nahoru. Tak a tady bychom správně měli jít teďka na SV, což je právě že... Tak to není mírně vlevo, to je tamhle tím směrem. Ok, na SV. Jo, to je na SZ, jo. South. West. Jeho východ. Jo, já jsem zapomněl, že... A tady by mohla být, tady by měla být někde díra. Jako kráva. Se tady napapám. Tamhle to je co, to je lithium? Ne, to je zlato. Tak a tady musíme jít doprostřed. A tady uvidíme. Tamhle vidíte díru. Khl base. Ok, tamhle máme pronsuit. Tak. A tamhle teda díra. Dělej. Prej budeme potřebovat i grappling hook, takže nevím, jestli se tam úplně nezaseknem s tím připosraným broncuitem, když tak tam zaseknem s tím. Tady je další mořský, dragon. Mořský drak. Ahoj! Jo, já vím, to je v klidu, ale to mi asi říkat nemusíš, to už úplně vím. Tak a tamhle se potřebujeme dostat. Tady už jak jsou všichni nakažený. Už to je hrozný. My se musíme dostat tady až tamhle. Ok, tady je mořský císař. Tady ten je už nebo něco větší. S
Smutný je, že my jak se vyléčíme, tak po nás warp 3 ani nepůjdou, oni warp 3 buď po nás nepůjdou, anebo budou takový, že buď po nás vůbec nepůjdou, nebo vymizej, myslím, že nevymizej, buď po nás nepůjdou, a pokud po nás půjdou, tak po nás půjdou jenom když je budeme srát, takže vlastně po nás nepůjdou, no. Kejmorský císař zmizel, já se chci kouknout, jestli mimozemská struktura se dá voskinovat. Já tu krystalickou síru, ona bude docela vzácná ještě. Nevím, na si beru, ale tak proč ne, že? Tak. Tak a tady jsem už správně, tak. Dobrý. Tak, uložíme si hru, kdyby náhodou se nám to zase baglo. Teď jsme 1500 metrů hluboko, tady dáme modrou destičku druhou, nebo možná první. Ani nevím. Tak. Tak a tady jdeme. A tady je hromada věcí na oskenování. A tady to? To je právě, že ta... Krom toho, že tamhle chodí ty svině. Tak tady je tahle krychle, kterou můžeme těžit. Nebo ona jde jenom sebrat. OK, fabrikátor jontových krychlí, ano. Jo, je potřeba jí vytěžit. Jo, dobrý, tak ono to ani neukazuje. Dobrý, tak tady v tomhle ještě ta hra není úplně opravená. Tak, jedna krychlička, druhá krychlička, třetí krychlička. Dobrý, tak a čumte jo, a teď ono se to vysune nahoru. A čumte jo, a ze zora už se to začne vyrábět, víte? A za chvilku tam budou zase. No, tady se musíme podívat. Tady je potřeba jo, ta druhá modrá destička. Tady je, tamhle je bazén, tam nejdeme. Já se chci nejdřív podívat. Tady po těch místnostech. Já si to tady už nepamatuju moc teda. Jo, tady myslím, že jsou teleporty. Nebo portály, ano, tady je jeden z nich. Tady aspoň aktivujeme ty portály, oni jsou docela k hovnu v tuhle chvíli, ale takové no. Starověká čepel, nevím, co tady dělá čepel, vole, na takovéhle planetě. Primitivní tabulka. To nevypadá jako primitivní tabulka. OK, krychličky se nám už zpátky obnovily. To je ten mimozemský robot, jo, to je takový hlídač, jo, když... To je krab prostě. No. Mimozemská technologie, jo, ta bude taky určitě primitivní, co? Prázdné pouzdro, okay, to je velice důležitý. To bude prázdný pouzdro. Skeny ukazují nějakou formu pokročilých nanobotů. Uvnitř této zna... neobvyklá krabice, no to je teda neobvyklý. Neobvyklý je tady to celý, ale dobře. Sledovací implantát, to vypadá spíš jak nějaký vole mimozemský předmět. To vypadá jak vejce, nějaký vole hodně divný. Já si tady... OK, těžíme krychličky. Tak, tři. Krásně. Tak, sedni si. Stejně vemu tři ty krychle. A jdeme to tady dál prozkoumávat, no. Nemyslím, že všechny tyhle portály vedou stejně, ale stejně prostě, jako proč ne, že jo, můžeme to tady krásně naplnit. Ještě jedna věc, která je při téhle hře docela dobrá, je, že tady jsou časové kapsle od ostatních hráčů, což je docela hustý, ale na ty se jako sorry, ale na ty se vyjebu, ty hledat nebudu. Mají být většinou tři mají být a v nich jsou prostě úplně nějaký random itemy, jo, který ostatní hráči tam, a opravdu to je od ostatních hráčů, mám pocit. Datový terminál, ok, tady se dá dostat z obou stran sem, což tady vlastně není skoro nic, krom na oskenování zachovaný zárodek. Zachovaný zárodek, pravděpodobně se jedná o potomka dospělce, umístěného v tomto zařízení. Fyziologie, prvky poškození jedince ukazuje, že byl z vejce uměle vyndán. Zastavený vývoj tkání naznačuje, že jedinec zahynul při vyndání. Z trávícího traktu byly odebrány vzorky tkání. Zářezy na skořápce. Přesně řezy naznačí použití laserového nástroje k otevření skořápky, ze které byl násilně odstraněn plod. Ještě před úplným vyvinutím. OK, stavba skořápky, analýza, nedostatek času na vývoj bakteriální vakcíny mohlo přinutit cizí vědce. Tohle je všechno, co jsme potřebovali. Tak já si ještě tady vytěžím jednou tady ty krystalky. On se ten pro nehejbe. Musíme to topit. OK lidi, v příštím díle se podíváme teda do bazénu, kde se nachází mořský císař a pokusíme se najít i ty semínka,
mořské koruny a kousek houby, kterou vím, kde teda najdeme. Až tohle najdeme, tak uděláme enzym a vylíhneme vejce a uzdravíme se a pak už budeme moct stavit jenom raketu, takže jo. Snad se vám tento video líbilo, jestli ho zanechte like, zanechte odber a já se s vámi budu loučit u nového videa. Takže se mějte zatím, čau. Myšlenej, lajny vída, to už neplatí.